V badmintonovém centru v Benátkách nad Jizerou se v neděli 20. listopadu uskutečnilo první kolo krajského přeboru družstev žáků. Badmintonový klub Delta Car Benátky nad Jizerou se představil ve složení Jan Louda, Kristian Savin, Jakub Tichý, Adéla Zuzáková, Denisa Jelínková a Kateřina Zuzáková a připsal si 2 výhry a 1 porážku. Nejprve porazil tým Astra ZM Praha 5-2 a družstvo Hammer Praha 6-1. Benátky prohrály pouze s pražským Prosekem, těsně 3-4. Benáteckému týmu citelně chyběla Denisa Šikalová, ta se v těchto dnech účastní mistrovství Evropy hráčů do 17 let v Portugalsku. Benáteckým žákům patří po prvním kole 3. příčka. Do konce soutěže chybí odehrát ještě 2 turnaje. Krajský přebor je zároveň kvalifikací na mistrovství České republiky družstev žáků. Toho se zúčastní nejlepších 8 družstev České republiky. Pořadatelem šampionátu bude na jaře příštího roku právě Benátecký klub.